Vsetín byl začátkem července dějištěm třetího zastavení pětidílného seriálu závodu v silniční cyklistice amatérů Czech Challenge Tour. Na startu třetí etapy vyrazila 40 amatérských cyklistů na náročnou trať vedoucí ze Vsetína na Dušnou do Valašské Bystřice přes Hlaváčky do Rožnova pod Radhoštěm. Z Hutiska Solance přes Soláň do Velkých Karlovic a s následným finálním stoupáním z Nového Hrozenkova na Kohutku. 61 km dlouhou tratí o převýšení téměř 1400 metrů se nejrychleji vypořádala dvojice Karel Hartl a Patrik Kubala. S časem 1 hodina 57 minut a 37 sekund zvítězil Hartl o pouhou 1 sekundu před Kubalou. Třetí dojel se ztrátou téměř 5,5 minuty Marek Řehák. Nejrychlejší ženou byla celkově 15. Karolína Tanerová s časem 2:18:21. Vsetínský závod byl třetím dílem Czech Challenge Tour. Předcházel mu podnik na Jesenicku a časovka na přečerpávací vodní elektrárnu Dlouhé Stráně. Seriál bude 21. července pokračovat čtvrtým dílem na Uničovsku a 22. září vyvrcholí v okolí Valtik.